A našimi dalšími hosty jsou Miroslav a Jana Fojtíkovi. Miroslav a Jana Fojtíkovi jsou manželé. Ano. Máme tady dokonce fotografie z vaší svatby. Ježišmarja. A vám se to nějak nezdá, Miroslave? Ne. Ale původně taky bezdomovci, že jo? Ano. A teď už jste domovci? Teď už jste domovci, tady máme fotografii. A já, když už teďko jste tady všichni, tak já poprosím, my tady máme takový malý vánoční pohoštění pro vás, tak ať nám ho sem dovezou. Oni nám přijezou. Tak tohle z vaší svatby to bylo kdy? Ano. 30. září 2016. 2016. Ano. A vy jste se poznali teda na ulici? Ne, my jsme se znali, já jsem znala Míru jako od malička. Vy jste znala Míru od malička? No, malýho. Vy jste ho znala malýho, on je mladší než vy, tak vy jste ho znala malýho. A vy jste si taky pamatoval? No, já jsem... Miroslavu? Já jsem nebo jako... Janu teda? Janu. Lépe řečeno... To byla ztráta 30 let, jo, mezi tím. Mezi tím je 30 let? No. Že jako podruhý jsem ji viděl, když mi bylo 34. Podruhý? No. Poprvé bylo 7 a to mi ještě pomohla, jako když jsem chodil do kuchyně, kde pracovala jako servírka, tak krát hranolky. Krát hranolky, no. Vám bylo 7 no. A podruhý. A to bylo někde na Praze 7, že jo? Ano, na u Sojku. U Sojku? Ano. Znám důvěrně. No, tak... No vidíte. No a tak tam jste se viděli podruhý? Ne, poprvý. Podruhý to bylo v Karlíně. Jo, to když vám bylo 34, tak to bylo v Karlíně. Karlíně, no. A vy jste byla jak dlouho takhle na ulici? Já s manželem jsme 8 let na ulici byli. 8 let? My dva osobně, no. A vy jste byli takhle ve dvojici ano, na ulici? Jo. Jenom my, no. A bylo to pro vás lepší, že jste byli dva, ne? Bylo, určitě. Počkejte, tak tady nám přivezli, tohle tady nebude servírka, to budu muset dělat já, víte? Ale tak si nabídněte, co, na co máte chuť, no to chrastí takhle, možná tady někdo přijde. Počkejte, já se podívám, co tady je, čaj, dá si někdo čaj a tady jsou chlebíčky, tak já, podívejte, tady si vemte každej talířek, prosím. Přitom můžete, ale normálně. Já nebudu, tadyhle kolega. Proč ne? Já držím dietu. No, vodou. Já tak po těch letech na ulici teďko dietu, jo. A to jste drželi na ulici, tu dietu? No, protože je přejedenej. Jo, takhle. No. Plno zmrzlýho masa, ne? Ne, z těch bytků, co by kolegyně nechala, tak z těch bytků. No. Co nechala kolegyně, jo? A vy jste je znala? Ne. Ale známe se tak nějak podle vidění z hlavního nádraží, protože já tam převážně většinu života trávila. I na útěku, když jsem byla. A vy taky si pamatujete? Ne, já jsem tam byl většinou spíš zatýkaný. Děkuju. Jste tam byl zatýkaný? A vy jste byl zavřený? Taky. Taky, jo. Aha, kolik? A jeden dva a půl měsíce teda, na ružení. Dva a půl měsíce, no. Aha. A kdy, v komunismu nebo teď? Za papambu už. Už v demokracii. Díky bohu. Jo. Tak počkejte, já jsem dal talířky a tím jsem se úplně vyčerpal a... No, tak aspoň nebudu muset k zubaři, když si dám ten... Ale byste taková šikovná, vy byste tu obsluhu mohla zvládnout, že jo, paní Ivano? Ne, počkejte, nechte si taličky, vemte si každý co, ale vy, když budete tak hodná, anebo případně vy, ale vy to máte trošku komplikovaný zdravotně, tak si vemte, no tak je to blbý, bude na to maso, který vám je odporný v podstatě, ale my jsme nevěděli, že jste takhle vybíraví, tady potom je sladký. A tady si berte, co chcete, ale já vás poprosím, paní Ivano, když budete tak hodná, nebo... Jo, když budete, to mi taky něco. Tak se obslužte tady, jo, protože jo. Jinak já bych tady... Tak si řekněte, jo. Já když totiž servíruji, tak nejsem schopný vůbec mluvit, protože na to nejsem schopný se soustředit. A berte si, co chcete, za stolik tam toho není, s ohledem na ty vaše znalosti a zkušenosti. Tohle to je takový průměrný kontejner, ne?
Ivano, to na tebe. Je to super, ale mohlo by to trošku měkčí. Já nevím, kdy to vyvážej, takže... No. Tady naši lidi to vyfárali, kde to fáraj, nevím, hele. Bůh ví, jak dlouho to tam... Nebojte se, pane Krause, já je zaškolím. Ne, Bůh ví, jak dlouho to tam leželo. I čerstvý pečivo, že by člověk nechápal. Bůh ví, jak dlouho to tam leželo. To není z Albertu na Mazurský. No, ale vy jste se vzali 2016, ale předtím jste spolu byli 8 let na ulici. 8 let na ulici, no. Bohužel. A kde jste... Miroslav říká bohužel, on má takový divný řeči, ne? Takže nebudí, pardon, to mluvám. Cože? Přibližíme doma pro Tomas. Jo, jo, že si to vyřídíte doma. A teď bydlíte kde? Na Praze 7. Počkejte, já vám dám ubrousky, jestli je máme, hele. Vyfáral někdo ubrousky taky? Šišmarja, tam jim nejsou. Tady. Prosím, já vám dám takhle, jestli vám to nevadí. Vemte si, prosím, dejte si předám to tam. No, ale teďko bydlíte na Praze 7 jako v bytě? V bytě. Jo. No a jak dlouho tam bydlíte? Třetím rokem. Třetím rokem. Nebyl to pro vás nezvyk? Byl. Byl, že jo? Byl hrozný. Když jsme se zažádali o ten byt, jestli nám to klapne, no, tak jsme dostali od lidický... na úřadu, ano, tak jsme potom dostali klíče a je tam taková postel, ano, tak jsme tam řadě sedli a koukali jsme jak blbci na do zdi, do bílý zdi a klíče v ruce, boba. A teď jste nevěděli, co s tím? A teď jsme nevěděli, co s tím, no. No, a jak dlouho jste také seděli? Asi půl hodiny. No, přes půl hodiny. No tak člověk je jako překvapený, no ale pak jste si to postupně nějak zařizovali, nebo? Nábytek tam byl, jo. Nábytek, lednička, pračka tam je. To tam jste měli. Aha. A vy za to platíte nájem? Platíme. Aha, vy jste dostali to jako k pronájmu takhle. Tak. No. A tak jste si na to zvykli? Určitě. Já už bych nikdy nešla. Ne? Já už bych to neměla. No ne, tak ono taky samozřejmě, každý rok se tam podepíše na člověku, ne? No to určitě. A co vy, Miroslave? Jste rád, že jste v bytě? Určitě. Jo. No, tak aspoň v klidu vyspat. No. Bezpečně. Nemusím se bát jako vstávat každou půl hodiny, prostě zašusí tam něco, že kdo kde, jestli nějaký feťák, tohle to. To jsem se na to ptal, na to bezpečí třeba v noci, tak vy říkáte, že člověk byl vynervovaný? No, tak jako tam, kde jsme byli jako předtím, tak jako byt teda chráněný úřadem, neříkám, že ne. I policii, ale bohužel stejně jako nemůžu být všade, jo? No to ne. A kde jste byli předtím nejvíc? No, já bych řekl pan starosta, jsme byli sousedi. Kde? My jsme byli sousedi. Sousedi? No, že pan starosta dokonce na svatbě řekl jako do televize, že jsme takový sousedi, že bydlím 30 metrů od jeho kanceláře. Aha, vy jste bydlel 30 metrů od jeho kanceláře. A vy taky? Jste tam bydleli spolu? Oba jsme. No ne, to bydlíte teď. Já myslel, když jste byli na ulici. No, oba jsme tam bydleli. Přímo pod úřadem. Vy jste bydleli přímo takhle pod úřadem. No, tak to se nedivím, že vám našli byt. Vy jste se jim tam nastěhovali jako přímo. Ne, tam nebyl nějaký wigwam nebo tohle, to bylo to postavení, to bylo takový jako menší jako hradiště, to vypadalo, opravdu. Takový hradiště jako? No, ano. No. To bylo přímo, tam se zastavovali i turisti, dokonce i Němci, se fotili. Já tam udělal takový, jako, to vypadalo spíš jako husitské ležení. Jako husitské ležení? No. Ale to je dobrá metoda, jak získat byt, si myslím. Udělat husitské ležení hned vedle radnice, který si fotí cizinci, a už vidím starostu, jak scháněl, ale... No, pozor, jako pan starosta málem jako dostal málem cepem, jako. Jo. No. Tam nějak večer tam zavítal k nám, už byla tma, jakože on rád chodí v tom oblečení. Ten měl ještě to blmbáka, jak jezdí na kole, tak měl to blmbáka na hlavě. Aha. Já myslím, že to je nějaká fetka, tohle, co říkal, ty parchanty, úplně jdou se kvůli držku, jako, jo. Pak říkal, pardon, já se omlouvám, pan starosta vás nepoznal, jako v té tmě, jo. Dejte si ještě, co potřebuje. Jo, děkuju. Ne, já mám si ještě doma kuřecí řízky. Pardon, můžu si zeptat, odkud? No, nebudu, samozřejmě z konťáku ještě z Brně. Já vím, ale odkud, jako jsem myslel, čtvrtě, jako. Ze stodůlek. Stodůlky. Ty stodůlky mě zaujaly ve vašem podání a...
Možná si v neděli vyrazíme s Ivankou do Stodůlek. A jak byste se dostala na ulici? Já jsem utekla od manžela bývalýho. Aha. A on vás tejral? No. Hmm. Tak jsme se setkala v hospodě. Ano. Ten mi taky řekl, že vypadám špatně. Vám řekl Míra, no, jo? No, říkal. Jsem se dělala s tou maminkou jeho. Přišel ze záchodu manžel Míra a říkal, co ten čůd za tady dělá. Počkat, kdo to říkal? Míra, Mirek. No. To vás zaujalo už tenkrát. To mě zaujalo tak. Já myslela, že to je její šamstr, že jo? Vy jste myslela, že to je její šamstr? No, aha. Říkali, to je Míra, to je syn. To je syn. Tohle kouklám, říkám, ajajaj. Já to upravím. To mrdě mi hovodo, to je ono? Pomalu, vy mluvíte tak rychle, že já to nestíhám. No. Že mluvíte, vy mu rozumíte? Rozumím. Jo, a vy jste si to navykla už, ne? Ona původně řekla, tohle to hovado, to mrňavý, tak to je ono, jo. Se ptala. No. No dobře, ale... A máma, a moje drahá... Vy mě popisujete jednu historiku, jak jste se potkali po 35 letech, no. Jo? Ano. No, ale já jsem myslel, jak jste se dostala na ulici? Vy jste odešla od toho manžela, který vás stejral? Já jsem řekla, a to už jsme se znali, že jo, s Mírou. Jste se znali? Tak... Jste šla za Mírou. Tak jsem šla za Mírou a byla kolo. Jsem... Jo. Bydla jsem u něj. On už mě to Míra vysvětlil tady. Za zádama vašima. No. Čili vy jste vlastně spolu strašně dlouho. Já myslel právě, že jste se poznali až jako... Ne. Tak byste půlku života spolu. Skoro. No. Skoro jo, no, jestli řeknu takové. No. A vlastně, a celou tu dobu teda na ulici, nebo 8 let jste říkala? My jsme nebyli na ulici. Mirek měl po mamince, bohužel ta maminka už nahoře. Tak měli byt. Tak jste bydleli tam. A tak jsme tam bydleli tam. No a potom teda pan majitel toho baráku řekl, že se bude muset vystěhovat. Mm-hmm. No tak to bylo ze dne na den. Aha. A nebylo kam jít? A nebylo kam jít, tak jsme byli doslova do písmene z hodiny na hodinu na ulici. Na tenhle ten okamžik, když jste šli z hodiny na hodinu, kam jste šli? Na Štvanici. Cože? Na Štvanici. Na Štvanici? Na Štvanici jsme spali. Tam byl bez deky, bez všeho. No a tak jste si říkali, dneska tu přespíme, zítra uvidíme, ne? No, dneska, zítra, pak jsme byli 14 dní, pak měsíc. No to jsme... Potom taky zašli ty kunťáky, že jo? Jsem taky zašla nakupovat, třeba deky a... Takhle, vy tomu říkáte nakupovat? Já to říkám nakupovat, no. A vy se tváříte, že jste hlavní dobrák v té vaší dvojici. No, tak to bych netvrdil. Ne? Ne, já jsem spíš ta druhá varianta, spíš ten zlobivej. Zlobivej, no. Já jsem ale... ten uličníkář, no. No, ale paní Jana je na vás hodná, že jo? No, nemá na vybranou. Nemá na vybranou, ale má. Nemá. To je to naopak. U vás je to naopak. Jo, u vás manžel vlastně doma povinně, ne? No jo. Ne? Od že by jedna na mě byla hodná, tomu nevěřím. No je na vás hodná. No není, když spí. No ona říká o vás to samý, že jste hodný, když spíte. No tak to se jí možná o mě zdá akorát. Jo. A prosím vás, takhle když máte teda volno a jste doma, tak co děláte? Pustíte si televizi nebo co? Tak teď si televizi nepustím, že mi televize odešla. Rádio. Rádio. A vy neumíte opravit televizi? Já jsem stačil dneska, že jsem ráno dělal žárovku na Saturn 220. Děkuju. Vy jste dělal žárovku a dostal jste 220 a hned jste z toho udělal takový rizikový povolání vlastně. Výměna žárovky je o život vlastně. No, že bych se zeptal na úřadu, jako, že by mi za to dali třeba rizikový příplatek třeba. Jako. No ale tak proč jste dostal 220, jste měnil žárovku? Na blbost, jsem se no, to jsem vám chtěl říct, nám strčil prst, ne? No, ale... Tak za to žárovka ani ta lampa nemůže, no, každý ví, že se tam nesmí sáhnout. Ne, ale myslel jsem, jestli máte teda takový pocit domova večer, na to jsem se vlastně... Taky to polizají, to mi to říkali půl hodiny vyřešti. On něco říkal, tuhle šifru jsem nechytil. Teďko si to teda maluje, kreslí, že nám je maluje. On si maluje? No. Jo. Obrázky. Maluje, kreslí. Aha, vy jste mě něco přinesli vlastně. Tak to bude asi ono. No to, kdyby se neviděl kam na dovolenou, tak... Jo, to je ale hezky. To jste kreslil vy?
Ano. Opravdu? Ano. Opravdu. Ale tady je Vltava, to je správně, a tady místo Berounka, jo, tady je Berounka napsáno. Berounka, no. No to je Berounka. A to je Bělůško, jo. Tam chybí, ale to je krásný. No, tak to teda omlouvám teda, že už to udělal už. Ale tak vy byste mohl kreslit takhle obrázky třeba turistům nebo něco. Jo. Hm? Jo, vlastně. No co je, vy jste hned uražený, čověče. Byste mohl kreslit takhle turistům nebo Prahu a prodávat obrázky. To jsem dělal jednou, Pražský hrad, děkuju, ne. A vy jste hned uražený, čověče. Ne. Já to ne. Víte, jaká jsem práce? No, teď jo. No práce šlechtí, no tak to uděláte. Ne. Uděláte druhý, třetí, až jich budete mít 20, někdo si jeden koupí, pak druhý. A pak budu tam bydlet v Bohnicích, mít novou mikinu, rukávy dozadu, takhle. A proč byste bydlel v Bohnicích? Mě se to zblbnu. A proč byste zblbnu? To dělá kde kdo takhle. No. A když takhle hezky umíte kreslit, no? No, no. Tak, tak to je jediné, co mi po tátovi bylo. Ne, ale tak já myslím, že nakonec na to stejně dojde, že se bude muset asi nějaká práce najít, ne? To znamená určitě. No tak už kvůli tomu, že tam platíte tu činži a vlastně máte jenom podporu, ne? No. Já mám podporu. No. A to dlouho nevystačí? Mm-mm. No to ne. No. No, šetříme, jak můžeme. No, šetříme, jak můžeme, a paní Jana může. Je nemocná, má tady... Teď půl na řadu dlužníci. Cože, teď půl na řadu dlužníci? Mm-hmm. No tak nebuďte dlužník. Já ne, ale zadlužuje mě. Jo, takhle jakože. Jo, že teď půjdou na řadu, že půjdete. Leta jste si o to neříkal, ale... Tak to jsou úroky, jo? Teď budete muset, jo, jo, jo. Přitvrdit trošku, no. A kolik vám duže, kolik vám duže? Hodně. Hodně, jo. Mm. No tak kolik, no, plus, mínus, no. No tak já nevím, já ani začnu u sebe. Já nevím. Bajem oko. Nevím. No kolik vám duže, no tak, plus, mínus. Co se týká jenom mý osoby, tak nějakých 150 osobů za litru. A to jste si spočítal, vím, oni o tom nevědí, ne? Ale vědí. Jo? Mm. A za co to je za všechno? No, to já to komentovat nebudu radši. Ne? Ne. Čili vy jste vlastně bohatý, dočasně nesolventní, protože vám dlužej... Teď momentálně jsem insolventní. Insolventní, protože to... No a pak víte, co tak hrozí, že o ten by přijdete, ale... No právě, protože by to hrozí. No. A... Což nechci, takže budu se, jak se říká, přitlačit na pilu, že jo? Že budete muset přitlačit na pil, což oni se teda podělají a okamžitě zaplatí. Každopádně minimálně jeden, dva určitě. Jo? Mm. Jak to víte? 100%, že znám. No a vy to nemáte žádný problémy finanční, paní Ivano? No, tak já mám hlavně dluhy vlastně na jízdným a vlastně to... Takhle, Miroslavovi jenom... nedlužíte. Já bych mu dlužila, ale chtěla jsem dopovědět, vlastně i díky Prakuliku my máme nějakýho pána, nebo nechci říkat, že já mám konečně roční lítačku, takže u mě už se stalo s oblibou, jsem vždycky trošku pod napilým stavu, tak jsem jim vždycky říkala, nezlobte se, ale já nepíchám doma na tož v tramvaji. A prostě dneska už s klidem ukážu lítačku, už to neříkám. No ale máte nějaký dluhy ještě z toho období? Já mám dluhy, ano, ale zatím je to nevymahatelný, takže ještě sedět nejdu. No a co je začít splácet? No já mám DPP. DPP. A ano, jako dohoda o pracovní... No, dohoda o provedení práce. No. Dohoda o provedení práce. Já jsem spolupracovala i s Rubikonem. Jo, no ale já se ptám, jestli chcete ty dluhy splácet. Já bych chtěla, ale nemám z čeho zatím. Proto, jako, že máme malý příjem, vysoký nájem, 10 tisíc. No to je. Takže jako se snažíme z toho vybruslit a chceme vlastně ten sociální byt a snažit se. Manželovi to strhávají, že jo, protože on má hlavní pracovní poměr. A Václave, vy to máte dobrý? Já to nemám dobrý, já mám hlavně právě z Prahy tak spoustu dluhů na jízdném a takové jízdy na černo. A tam ty to má většina bezdomovců, takže... Jo. A tam je hrozný, že na to hned naskočej ty penále. Naskočej tam úroky a bohužel co všechno. Ale teď oni furt řeší nějaký nový zákon, aby to nebylo takhle krutý a nemilosrdný. Já jsem s prominutím slyšela, že prý by měla být na to nějaká amnestie, nevím, jestli jsou to fámy, což by teda jako nám, co jsme vlastně začali nový život a i těm, co chtějí začít,
nebo nechtějí, to už je jedno, ale prostě, aby jim to pomohlo vlastně do toho začátku. Takhle, já nechci slyšet přesně tu část. Řádově nebo 10 000 nebo 100 000? No, to spíš přes tak těch půl určitě milionů, ale. Jo. To zdravotní, vemte si, že já jsem vlastně nikdy nejezdila na jízdenku, že jo. No. A já jsem vzala i revizorovi ten odznak, vyhodila jsem ho oknem, že jo. A on musel běžet za ní. To škoda, to má velkou sběratelskou hodnotu, ale... Ale on prostě bez toho jako... A někteří byli jako věděli, že jsem bezdomovkyně, tak prostě jako... Ale počkejte, ten dluh vzniknul z těchto těch věcí? Ano, ano, jenom já neměla nikdy půjčky, nic takového, jenom prostě sociální, tyhle teda sociální, jako zdravotní a jízdný. No. A jaký poměr je tam mezi tím dluhem a tím penálem? No, dost velký. To penále je kolikrát vyšší, jak... To bude dluh. Jo. To penále vám vlastně udělá nejvíc. Aspoň si myslím teda... No ne, tak je tam nějaký dluh, ten jste reálně udělala, že jste něco nezaplatila, pokuty a tak dále, a pak je penále. A to penále je větší, než byl ten původní dluh, protože běžejí úroky každý rok. Vy to máte podobně? Úplně stejný. A Miroslave? Bez komentáře. Bez komentáře. Vypadá, že jste tiskový mluvčí. No, to bych mohl těch dlužníků, ano. Tohle sem nechy, to necháme být, ale... No, ale tak ono se o tom pořád mluví, tak je pravda, že asi jsou si toho vědomí, že se to týká hodně lidí, ne? Tenhle problém. Hodně, hodně. Většině. My jsme to jako žádali odlužení teda, jsme to byli dokonce u právníka kvůli tomu, jako jde nějak to udělat prostě, aby kvůli těm penalizacím právě. A úrokům. No, protože to jsou opravdu rakety hrozný. No to tak, já jsem to viděl taky. A ještě mě řekněte, co jsou Vánoce, co ještě tady jde na ulici? No tak jako my jsme neměli špatný. Ne. Já už jsem třeba měla, to bylo v Olomouci, tam mi už na Zítku přesně dávali dárky. Nám dávali dárky. No, no, ještě mě popřáli, udělali mi teplý čaj. Mm-hmm. A můžete třeba na ty charity, já teď třeba 16. tím bych jako chtěla říct, že jdu na večírek, máme jako doma, to je na Florenci, tam budu mít večírek. A u nás na Pražském kreativním centru bude večírek Prakuliku, takže kdokoliv může přijít, kdokoliv si tam může dát. Rádi uvidíme každýho. Dobře. Co vy, Václave? Vy budete doma s dětma? Já budu doma s rodinou, no. Miroslave, bude ta žárovka opravená do štědrýho? Jo, bude, určitě. Já se preventivně koupím ještě dvě rezervní, by nahoru dostat. Kupte jednu, jedna bude stačit. Musíte šetřit, ale vy budete doma asi teda. Budeme doma. Určitě. No tak je to lepší, ne, bejt doma, než na té ulici, zejména na štědrý den. Určitě. Jsme v práci. Prosím. Máme oba dva noční, jako manžel a já mám... Jo, že jste oba v práci. Ono jako bude volno, ale my máme prostě tu vrátnici a tam denní a to musí fungovat prostě. No, bylo mi ctí a potěšením se s vámi sejít, protože vlastně patříte mezi ty šťastný, co se dostali z té ulice. A měli bychom se zaobírat všichni tím, jak tady to penále a tyhle ty nemilosrdné dluhy změnit. A vy asi víte sami nejlíp, jak pomoct těm, co na ulici jsou, ne? Já jsem to udělala. Jedna u mě vzala, to byla právě z mojí party, Darinka. Vzala jsem jí k sobě, je šťastná, ještě uklízí pro město. Aha. Takže uvidíme, jak dál, taky skončila s alkoholem. Ale jako ještě by měla zapracovat na tom, aby šla bydlet, že jo? Ještě je zatím ve stanu. Miroslav a Jana Fojtíkovi, ale taky Tony Havlík, Ivana Zitová, Václav Bural. Tak. Prosím, to je takovej suvenýr. Tohle, když tak... To půjde prodat, když tak nejhorší. Ne, ne. Za moc ne. Já když mám manžela v posteli, tak to bude u mě tam kousíček. Jo. Tak, to je takovej suvenýr. To ne? Já jsem vám malému trhla hlavu teď. No to je to, jak chcete být dominantní pořád. Ale se mnou vám to nevyjde. A já vám děkuju za pozornost a těším se s vámi buď u televizních obrazovek, nebo tady v divadle Archa. Naschledanou.